Platební metody ve Forbes Casinu. Platební karta. Aby tvá hra byla co nejplynulejší, přinášíme ti všechny moderní možnosti pro vklad i výběr. Všechny jsou samozřejmě maximálně bezpečné a záleží pouze na tobě, která z nich ti bude sedět nejvíce. Níže ti představíme tu vůbec nejoblíbenější metodu – platební kartu. Vkládání peněz na tvé hráčské konto prostřednictvím platební karty má mnoho výhod. Vklad je prakticky okamžitý. Vše je maximálně bezpečné díky zabezpečené platební bráně PayU. Bez maximálního limitu. Rychlé přiřazení nové karty ve tvém účtu. Vklady kartou jsou nejoblíbenějším prostředkem a využívá je většina hráčů. Probíhají pak stejně, jako když například v e-shopech platíš nákup. Platby se přičítají okamžitě a pyšní se vysokou úrovní bezpečnosti. Limity vkladu kartou. Své hráče se snažíme nijak neomezovat a nabízíme jim férové limity pro vklad i výběr. U karty jsou stanovené následovně. Minimální vklad je 100 korun. Maximální vklad je neomezený. Kartou si můžeš vložit tolik peněz, kolik uznáš za vhodné. Navíc si můžeš karty snadno přidávat nebo odebírat v nastavení svého účtu. Hledáš-li pohodlnou a moderní platební metodu? Platební karta je ideálním řešením ve forbescasino.cz.